Na první zkušební jízdu se v pondělí 29. dubna vydal nový vláček, který bude v létě vozit obyvatele a návštěvníky Příbrami. Prvním cestujícím byl symbolicky hejtman Středočeského kraje Josef Řihák. Byl to právě jeho nápad, aby si příbramští na podporu cestovního ruchu a podnikání pořídili turistický vláček. Nákup turistického vláčku schválilo zastupitelstvo města Příbrami a jeho pořízení stálo přibližně 1,5 milionu korun. Vláček se jmenuje Oranžový Express a byl vyroben pro naše město v Blatňovicích.